Dámy a pánové, já žiju. Zatím. Nicméně, všechny vás tady vítám, hrajeme volíka v džungli. Taky kdybychom ho jinak hráli, že jo. Nicméně, pořád jsem nemocný jako blázen, ale doufejme, že jsme dospěli do takové fáze, že bychom mohli zvládnout odkomentovat video. Nejsem si úplně jistý, snažil jsem se už asi 3 dny zpátky. A ve 4. minutě jsem to vypínal. Protože mi jaksi došly hlasivky, nějak prostě mi odešel už hlas, takže jsem to potom nepokoušel, pár dní zase, protože přece jenom je lepší si to vyléčit a potom něco natočit, ale myslím si, že dneska už by mohl být ten správný den na to, aby jsme to zvládli. Nechci úplně předbíhat, ale budem doufat, že to je pravda, jestli nevymýšlím úplně. Teďka je volík celkem jako dobrý, on jako pár měsíců se nehrál vůbec, že jo, to asi všichni víte, že pár měsíců jste ho možná ani jednou nepotkali. To bylo asi všude stejný. Ale teď jsem se sám divil, co s ním udělali, pár vylepšení nastalo a volík je jako naozaj docela dobrý, nevím, proč jsem řekl naozaj. Kurňa šopa. Že bychom zavítali někam na Slovensko? To asi ne, že? To by asi byl blbej vtip z mý strany. Tak, jinak myslím si, že dneska byl update, protože má víte nový čempion, ale mám takový divný tušení, že Riot něco dělal se zvukama. Má Redko? Nemá. Mám takový divný pytle práce. No nic, no tak se na ně vykašlem. Mám takový divný pocit, že Riot si trošku pokazil zvuky, nebo že něco prostě dělali s audiem, protože je to úplně jinak hlasitý, když mám úplně stejně nastavený. A nějaký zvukové efekty jsou úplně jako jak na 300%, nevím, co s tím dělali, ale omlouvám se za to, no, a doufám, že to potom spraví. Ale já si myslím, že bych tě měl jakože zvládnout, no. Nechci jako, tak to asi už ne, no. Jsem myslel, že to byl klon popravdě, počkej kamaráde, co tady? Jako, co tady vyvádíš? Tak tady umřu já, jo? OK, no. Neumřem? Jde mi někdo na pomoc! Honem! Jojojoj! Ne, tohle to nemůžem utíct. To je unbelievable. Teď umře Verča, ne? To zvládneš, ti věřím, ti fandím. Ten Verča ještě vypne, ne? Ale zachránila mě, to se počítá. Takový jako, jo vidíte? 300% na recall, nebo? Nevím no. Snížíme asi zvukové efekty, tak na šestku. Mám takový divný pocit, teď jsem neslyšel ani nakupování, jak jsem to snížil, ale mám takový divný pocit, že se to úplně nevyplatilo, že? Tam byli trošku rychlejc. No, co se dá dělat, no aspoň jsme tady měli nějaký epický takový trošku únik. Že? Měla se radost, ne? No co, to je zase fíní na tom jdu, to je strašný, že? Člověk po týdnu jde natáčet video a Verča už to tam mrzí. No. Co se dá dělat? My ji potaháme, to je v pohodě. No, nevím si z toho dělat srandu, protože potřebujeme od Verči potom potáhat. Předpokládám teda. No nic, ty zvuky si asi jako budou muset dát zpátky, protože já takhle zase pro změnu nic neslyším. Prostě když budeme recallovat, tak prostě si zacpěte uši, no, nebo já nevím. Nevím co s tím. Dobrá práce na botu. Nějak to vyšlo. Nějakým kouzlem. A dobře nás tam zachrání nějaká pasivka, no. Ono to jako si nebudu nalávat. Jako jinak, ale toho udyra si myslím, že bychom zabili, kdybychom ho takhle potkali, no, ale jako nebylo to zrovna úplně dle plánu, no. Tak tam přijde ten Wukong tak jako rychle. A že utečeme tak jako úplně na haldu. A radši tady nebudu oxidovat, protože přece jenom oni dokonce ani nešli back, já si myslím, že jsou v bázi. A chtěl jsem říct, že by běželi teď rychle z báze. Zatím tady Udyr. Pozdravíme se navzájem tady s Kytkou, aby se neřeklo úplně. No, dámy a pánové, zatím je to lepší než to minulé, když jsem to ve 4. minutě vypínal. Teď už 4 minuty máme za sebou a mluvím. Je to teda hustý. Sám jsem tomu nevěřil. Ale jo, nebudu si stěžovat, je to super. Hlavně strašně mi to chybělo, jako to natáčení, to si jako nebudem nalhávat.
To je jako o tom žádná. Já si dohýluju tady, místo abych mu dal damage. Dej zlatý. Jo, Verča je úplně strašně low. Tak to už nic. Ona nespustila ani to, ani pasivku. Si zapneme podku, aby jsme si ji nepustili ani tak. Tyjo, když ona se nám možná... No, dobrý. Zvládli jsme se dohýlovat. No, chtěla by to... No tak. Aspoň si zruší kitku, aspoň mi ten udr nepůjde vzít buff. Jsou nějaký agresivní, ne? On má 0-0-3. Oj, ten udr asi bude... Udr bude asi docela kousat, no. Tohle asi jako už neuteču, no. Ještě, že máme tu pasivku teďka. Na jetou. Aby jsme zase umřeli. Ne zase. My neumíráme. No, můžem. Super, já jsem potřeboval tu redku hlavně. Si vrátím na zpátek. To máme. Tak aspoň se chlapec trošku přecenil, tak jako já předtím, takže je jedna jedna přecenitelnost. Chlapi jako, co tam dělá ta nidalka? Praskly mi asi bubínky, ale... No. Občas jako když Shirot něco dělá se zvukama, tak to je jako, to je pecka. To je jako klobouk dolů, hoši, co s tím dokážete občas udělat. Dobré, no. Tak musíme se občas trošku... No. Trošku prožblinknout. Trošku odkašlat. A... Takže tak si myslím, že mám trošku jiný hlas, než bych mýval obvykle. Ale vy to určitě přežijete. Protože jsme nedočkaví, že jo? Já jsem nedočkavý na natáčení, někdo byl určitě, aspoň jeden člověk byl určitě nedočkavý na to, než vydám video, takže... Prostě nemůžem otáhlet takovou dobu. Možná jo. Možná by to nebylo úplně od věci. O. Nevadí, no, si vyzkoušíme... komentování... Trošku v nouzi. O, dobrý, no. Ale žijem. Ale že bychom mohli, udry na botu, já běžím zlatý. A dokonce i flash. To jsem mohl, já už jsem to měl na kliky, já se omluvuju. Omlouvám se. Nebylo to úplně dobré, ale co, tak volík s killama je taky dobrý. Sice ne tak dobrý jako Verča s Luxkou, no ale tak. Oj. Mám tu návštěvu, ale mám pasivku, takže... Počkat, ale já myslel... Mám jít v bázi, aha. A trš zůstal na botu. Nevadí, tak jdeme zpátky. Jsem chtěl, že dokud máme pasivku, takže s ním můžeme fightit, ale pak jako... Když jsem si všiml, že to není úplně asi ta vhodná situace, kterou či necháme, ale počkat, toho draka... To bychom asi úplně nechat nemuseli, že? No jako já tam stejně jít nemůžu, stejně zase teďka... Nevím no, trošku mi jít před tím back s ADCčkem, nepočkat než ADCčko přijde zpátky a pak tam jít znova. Já nevím no, jako tady nemám ani midaře ani nic, nemůžem prostě. Tak či tak. A se znova posilním. Třeba nám to v něčem pomůže, nejsem si úplně jistý. Oh. Tyjo, a ty zvuky, to je pecka. Já mám hlas jak někde úplně tyjo, z jiný dimenze a ještě zvuky s lolkami tady dělají takovýhle úžasný, takovou úžasnou společnost, je to super. Co víc si přát? Mám takový divný pocit, že... Wow, to bude docela těsný. A co je těsný, proto se dojde volík. Nevím, proč jsem si dal verdu, no tady jedno, to nebudeme řešit takovýhle. Ono šlo jako back, jo, nebo co to má znamenat toto. Ale! Koho jsme to našli, kamaráda tady nějakého? On se nás takhle bojí. Já ti ukážu klidně. Dobrá, no. Možná taky, kdybych se na něj potom zapnul ultu. To jsme úplně neustáli, no. On byl trošku větší damage, než jsem očekával od obou dohromady. Škoda. Nevadí, my se nakoupíme pořádně a pak to bude lepší. Jen to chce čas. A lepší hlas. Jo, čas by mohl dopřát lepší hlas, že? Nevím no. A to jsem si říkal dneska, že bych možná dal i stream, když už po takové době. No to určitě.
Úplně na pohodu, my jsme to zvládli, my jsme to klidně 8 hodin odpálili, 24 tam pošlem. Dobrá, dobrá, ty to tam je ládejček, fuj. Počkat. No ale jo, proti té Tristani a Udyrovi, ale jo. No, co se dají, dámy a pánové, doufám, že se na mě nezlobíte, to já se fakt snažím, ale... No, hlas je trošku proti, nebo ne hlas, nemoc. Jsem nadopovaný, tyjo, tolik prášku, co jsem si dal za poslední týden, jsem si nedal v životě ani za celý rok asi. Ale jo. Jo, když tam mě to nabudilo, tak mě to asi skolí. Co se dá dělat? Nebudem celou dobu mluvit o nemoci, že? Kůrňa, jak nějaký malý děcko. třeba jsem jenom převlečený, třeba jsem jenom v jiném těle. To je taky docela možný. No, nevím, jak velká pravděpodobnost toho to je, ale... Nějak to musím zakamuflážovat. Bude tady Udyr, nebude, že? Dával tam jedy kitu, dával tam kitku. Pan Udyr nám našel tu úžasně položenou kontrolku, která by si zasloužila asi Oscar, asi, jako myslím, nebo dostat aspoň lístek na LCS. Nebo něco takovýho. No. Jak se osvědčila Nidalka, nemidu zatím. Funguje to, je to dobrý pick. Jsem si na začátku z toho dělal srandu, protože Verča se mě ptala, jestli to budeme točit, když mají nedaleko na midu, protože my občas jako netočíme, když to víte, když třeba nabotuje, já nevím, Z s Yasuem třeba plácnu, tak to prostě netočím většinou. Když je takový jakože úplný extrém. Že by? Hola, jako jsme to našli, ten bok do našel nás. Ty jsi taková, to je neskutečný. Já jsem to nechtěl smajkit, ale já mám nabitý dva, takže... Verčele vždycky někam pomáhá, tam to nedopadne úplně dobře, že? Nebudem úplně... No. My jsme tady otaď. Možná jsme smajkit, možná jsme flashovat úplně nemuseli. Ale co, a to pro jistotu flashnu, něco tam ulovíme. A ten flash jsme museli už jenom z principu kvůli tomu, jak nám vzala ten camp, jo, to bylo. Jaj. Puh. Docela dobrý jako kous, docela dobrý zuby, volíku. Dobrý tesáky. Jako neříkám nic. Jo, no, není to špatný pick. Hlavně prostě dřív třeba, když jsem hrál volíka, to už je tak já nevím, třeba 3-4 roky, když jsem si ho jako dal třeba docela často. Nebo docela často, prostě když jsem ho občas protočil mezi třeba 5 junglerama, co jsem teda hrával. Čas Gates. Tak tu pasivku jsem prostě miloval vždycky. Ona je prostě super, ale ne, když vás někdo zbázne úplně i hned. Úplně nahned. Vás jenom potká, zabije. Když máte možnost si to prostě nechat vyhilovat, tak je to pecka, no. Nic pořádně si nakoupíme, co jo, co jsem tam viděl. Koutkem oka. To bude jako hantit, nebo se tady celkově děje, jako volí, jako Wukong tady probíhá někam, nevím kam běžím, vezmu aspoň ten camp, když je na tom botu. Tak je za 50 sekund. Nebo že bychom se poška. Půjde nám Verču nebo jde zpátky na toho, nebo co dělá ten Wukong? On ještě sám netuší. Ne, oni půjdou po Verču, OK. Tady seš. No, jsme to dodžili ani nevím jak teďka popravdě. Já to asi jakože nevím, nestihnu. Bo taky docela těsný, nebudem si nalávat. No zase tak velký speedy to nemá na té jedničce, no, to až potom, až to namaxujem trošku to kvéčko. Nevím, prostě já jsem si maxnul Ečko před tím omylem. To byl omyl, to jsem maxovat nechtěl. Bude maxovat kvéčko, tak jsem zase málem uhluchl. Kdo to má na bednách, tak je v tuhle chvíli šťastný muž nebo žena, protože kdo to má na sluchátkách jako já, tak asi všichni uhluchneme dneska, ale ještě naštěstí, že se to nemůžu de facto já, protože buď to bych dal zvuky z LOLka na nula, nebo prostě občas ten recall a takhle, nevím no, nedali to tam zvlášť někde jako, zvuky recallu, nevím, nechápu, co s tím zase udělali. A doufám, že do příštího videa, nebo třeba, že za den bude prostě nějaký fix,
Proto předpokládám, že takhle to asi neplánovali. A to už se stalo častěji, ale tohle. A naposled někdy loni, no, si myslím. Že dělali nějaký update, něco se zvukama, nebo prostě a něco omylem zvýšili, nebo ne, no, já si nevím představit, že by to udělali schválně, nevím. Prostě se občas něco pokazí, no. Jo, on už to má, tak to nic, no. Trošku zaspal, trošku víc nevadí. Kolik nás tu je? Tak on nemá cenu, ona má stejně rocket jump. Ale tu Janu, co? Tam si popravím, myslím, že šla tudy, nevadí. Byla by úplně blbá, kdyby to udělala, ale já jsem doufal, že jo. Nějak se na to sázel a nebyla to pravda. To já nevím, asi na ně jako, že počkej, zletí a hnedka jdu. Už zvládnete vy, chlapi. Počkej, ten Wukong tady to jako. Tady. Jo, zapne to. Už tam dělá náš dinozo. Zvládnu to, tam chtěl hantit ještě někoho jinýho teďka. Tohle bylo hodně zmatený. A chlapi, já jdu defovat ten mid trošku. Ať nepřijde úplně o všechno zase. Ať nám něco zůstane taky. Kdybychom vzali aspoň věž, co? By se mohli, co? A ještě bychom tady mohli chytit tu Tristanu, co půjde. Já nevím, jak jsme na tom s damagem, no. Asi ne. Asi na to kašlem v tuhle chvíli. Jako mám musel 3000, asi bych si měl docela nakoupit, co? Jenom jako taková úvaha, že s těma penězma by to chtělo něco udělat. Voj, jak tam nahýlovali už. Se toho jako nebojej, no. Já tam hnedka běžím. Já si myslím, že tam byl někde ten udyr, jo, ale... Když nám to nesmajtnul, tak je to dobré. Nevím, jestli tam stál a neměl, nebo jestli... Doufal, že nebudu smajtit já. No jako nic, no. Tak si našetříme asi 3500 pomalu a půjdeme až potom back. Tak, co s vámi tady? Co tady uděláme? Když jsme semka už doplatili, Vardu tady nemají, předpokládám. Jinak už bych tady asi něco schytal, ale tak už tady mít hnedka budu. Tady mají asi Vardu. Nebo tam, tam nebo tam. Ale mě neviděli. O kousek. Ona mi to trošku vyflešne. To je normální skandál toto. Tak aspoň ona nemá flash, no nebudu tady farmit verče, když je takhle, když nám šla vždycky pomáhat a... Vždycky nám šla verča někomu pomáhat a vždycky to umřilo. Tak, nebudu brát ještě farmu. Co tam dělá náš dreš, kde se tam vzal? Kde se tam ten týpek vzal? Zabloudil. Ale zlatí tady, o, já jsem doufal, že to ještě stínu přehodí do toho. Že bych to stihnul? Pasivko naběhni? To asi nestihnu. Jsem to nestihnul smajtnout. Kurňa, kdybych si doplnil ty. Mě zablblbl buff normálně, to je skandál. No, Blučko, děkuju ti, jsi velice láskyplný hoch. Jestli jsi hoch teda, asi jo. Tak, co, aspoň jsme za to vzali nějakou věž někde na botu. A my až teďka. Asi se vezem. Já nevím, začal asi stavit vyzášku, že? Už jenom kvůli pasivce a nějaký APčka tam mají. Já nevím, stany dálka zrovna jako no. A ten udr taky dává nějaký. Nevím teda co maxuje, já jsem si ani, poprvé jsem si nevšiml, ale myslím, že jde ta igru udr, takže asi kvečko. Když nejde Fénixe, že? Kdo by to byl čekal? A nevím, jestli jsem se náhodou nekoukal špatně, já jsem to moc jako teďka nevnímal. Ani nevím, co se byl dí, no Fenix asi nejde, když jede i Ade Jungle item, ale já nevím, jak se teďka jezdí, já jsem Udyra nehrál, ani nepamatuju. Už nějaký ten pátek zpátky. Jako jdeme hantit Wukonga, to se mi nezdá jako úplně nejlepší nápad zrovna s Thrashem a Darypsem. Ten mid vypadá tak jako líp, no. Jakože tady by šlo něco vymyslet. Když si pohlídáme to, než nám zemka vlítne Wukong. Má 5, 2, 3. Jako já jdu. Dobrá, Verča už má kill, teďka už to půjde. Máš jeden nebo dva? Ukažte. Tři dokonce, no tak to je dobré, tak to už se dostáváme zpátky.
To je za tu pomoc vždycky. To už je karma na zpátek. Ale udyr nevadí nikomu, že nám pušuje ten bot, třeba našemu Dariusovi. Někomu? Ne? Jako já už tam jako nevím. A tam jdou nové pěšky, to je... Mě začnou fajkit mezi tím. Tu z toho tam skočila nějaký jumbo jet. Nebo radio jet, tyjo, wow. Nalítl. To jsem si měl dojít back, tyjo, já jsem se, že když ho tady chytnem, že půjde na zpátek. Že jako půjde pomoct nám jít a... Jako only pushuje. Tak nás úplně zbytečně viděl. A to normálně asi nestihnu, no. To je pecka. To se povedlo, no. Tak na tom jdu taky něco koukejte udělat aspoň. No, kdybych teda hlupák backnul předtím nic, nesmu ho nechat aspoň backnout. Tam šel Jin, on je jako low, ale... Kamaráde, nejseš trošku jako trofalej? Tak je nenechám jako backnout jen tak. To jako nehrozí, já doufám, že poběží aspoň Threshovi do náruče. Poběží. Smeret. A to aspoň zkusím. Tudy z nudy. No a tady ještě, tak to zkusím odvíct. Aspoň odberči kousek. OK, no. Dobrá situace. No a tak, aspoň se zase něco pušnul za to. Když ten bot, ten je trošku jako takovej nahej, no. Až jiný na botu. Co k tomu říct? Jakože by si nechali pušnout, nevím, jestli je to dobrý nápad tam takhle jako. Aspoň to, já nevím, kamaráde, já bych už to spakoval. No jako skoro to spadlo ještě. Chyběly tak 3 hity ještě. Jako dobrý no, ty zvuky. Ty to nevnímáš? To jako, mě z toho asi prasknou bubínky totiž. Vrča říká, že nic jako nevnímá, tak nevím no, asi jsem měl nějaký jiný update dneska, nebo netučím jako. Ale, můžu dát no, teď si ho pojím vzít, ne? Samozřejmě jako, že můžeš no. Když tady nebude nejde Darium schovaný. Nevím no, jako našel jste někoho, no, mám to vzít já tu waveu, asi jo. Asi to vezmem teda já. Nevím no, zrovna já bych asi neměl úplně takhle chytat wavy, ale vezmu to teda no. Já už běžím, počkejte na mě, hlavně žádný fight je beze mě. Asi ani běžet nemusím, když tak koukám, že nikdo počká ten top. Co zase dělá na tom topu ten Wukong? Já stejně ještě musím odpušovat ten bot, takže je to v celku jedno. Asi se nemusel dávat ty golemy teda no. Kamaráde, ty mě trošku rozčiluješ, víš to? To jako budem teďka jako jungleři pushovat bot, nebo jako co? Co tohle má znamenat? Co je tohle jako za clown fiestu? Ale trošku bacha, jo, jako za tebou všichni jdou, nevím jestli si to jako nevšim, ale... tak nejdou. Tak si neměl čeho všimnout, ale... Já se jako s udyrem jako hanky nebudu, má 2-2-12. No fuj. To je pěkný hnus teda, to nepadá vůbec jako dobře. Jako celkově, jako popadalo věží jak švestek. Kde byl ten Darius? Plácal po naší jungle místo, aby defoval. No celkově, ona veškeré vezme blue buff, ne ten Wukong teďka. OK, no, jako ne, jako co blue buff 25. ne, že by mě to nějak jako odtrhalo srdce tady, ale... Jak zachránit Wukonga? No a ne, on by stejně jako se nic nestalo, ale víte, jak jsem to myslel. Ježišmarja, no tak aspoň... tak já už tam teda běžím. Už zase. Pingoval jsem, já vím, že zpingoval to, jako já nejsem slepý, ale taky nejsem jako, nemám teleport. Nějak jako místo odsasu, no. Prostě nefunguje. A to mi to taky někdo být musí, no. Jako... A potřebuji Glory, jak mi zase naběhne. Hej, jako co se to tam děje? Tam Darius nechal nebo co?
Co se to, se, jako oni nám rozeberou celou bázi, protože oni tady jako ve třech nezabijou Udyra? What the hell? Prostě, no tak tohle bylo úplně, co se, kdo si chtěl vidět? To, mě se nemá klepne dneska. Co to je toto? Jako, už toho mám dost. Mám ultu nebo ne? Dobrá, máme aspoň tohle. Jako, nevím no, jako. Dostanou takhle free všechno, protože se tam nechá. Nevím, co se stalo. Jako, vím, že Jinta umřel jedna ve jedna, ale jak potom mohli umřít ty dva, to nechápu. Tak jo, Dairus nemá damage a nevím, nevím, co se tam stalo celkově. A není to úplně good, no. Co vám k tomu budu povídat? Co tady bylo za animaci, nebo za bug, nebo co to zase, co to se bylo za kouzlo a čáry fuky? Kde ten, no, Verča vezme ten bot. Já tady proběhnu na tuhle tu. Dobrá, to bychom měli. Úplně, jestli mi to vůbec za to stojí, to nedálku takhle hantit, ale killy zdarma jsou killy zdarma, i kdyby to byla Jana, tak si to vezmu, jako no. A popravdě řečeno, ta Jana mi stojí asi za to víc, než nedálka, no. Má stejně farmy, jak já pomalu. Já si asi nebudu backovat tuhle game, já si myslím, že budu chodit do té báze prostě pěšky. To bude úplně jako nejlepší, co můžu asi udělat, jít prostě pěšky do báze. Když si postavíš ještě Deadman's Plate? Bo Tormilu bych si mohl vzít, co? Staví se to jako... Staví se Tormila na volíka, na tanky. Staví. Nebylo by to asi špatný. Postavíme. Ale asi bych spíš... A jo, no. A jo, vezem takhle. Ale že by tam umřela Jana? No super, umře i Tristana. Krásná práce. Jenom já teďka nevím, jestli já... Půjdu na... Já bych dal možná Barona. Stejně mid nepušnem. Vulík nám možná vezme inhyp, já nevím. Kecal bych. Můžeme na toho Barona, když nemají prostě botlinku. Pak to nesmajtnu a to bude úplně... Přešnička. To je jako ne 15 ten Udyr, on má jako, on má trošku... Trošku jako lepší smite, no, ale tak zkusíme to. Úplně lepší by bylo prostě... Potom prostě přestanem a vyfajtíme. Já potřebuji, aby někdo prostě, no, už jdou na to. Já to jako potanku, tu chvíli to je úplně jako... Potřebuji, aby chytnul toho. Krásná práce. Dokonce jsem konečně jako nalizl, joj, Rambojet. Tak jdeme dál, no. Poprvé řečeno jsem si pořád nechával to kousnutí na to, až prostě kousnem a najednou jsem viděl, že to má 600 HP bez toho, abych vůbec kousnul. To úplně zděsil, že prostě máme po Brnovi. Ale jo, vyšlo to. A teďka jsme mohli vzít ten mid zase, nevím kam všichni šli, byli dva mrtví, zbytek je na botu. My jdeme draka, no. No, bylo to free inhib, ale jsem rád, že to bude drago, no. S to velkou radost a nadšení. Aj, to byla ta... to prostě nevím, no. Pojďte. Já tam prostě naběhnu, ale tohle prostě ne. Prostě i kdybych to vzít neměl. Tak nevím, prostě kousnu do klona. To nevadí, vezmu si ho tady zpátky. Dary už tam hodí ulti do bestaku. Za nula dibič. Nevím, no. Asi to nebudem riskovat už. Ale mohli jsme z toho mít úplně co jiného, než blbýho draka, no. Fuh! Zubil jsem na vás sluchátka. No. No, nevadí. Ještě mi začít dělat svědět nos, to je skvělý, to je bomba. To je bomba, to jsem chtěl. Nic víc jsem si nepřál. Dobrá. Nechci nechat další staky for enemy. Nevím, no. Já si popravím, myslím, že ten inhib by byl lepší, no, ale tak. Nebudem se s klukem hádat. Prostě jenom řekli, že inhib by byl lepší, no. Což je de facto pravda, protože draka bychom si mohli vzít potom. Ale to nevadí. My jsme si to trošku zkomplikovali, ale jdem si pro to teďka. Teďka s tím barn buffem bych docela rád. Nevím, proč jde trash sám prostě na bot. Jin jde 1v1 s Wukongem. Nemá šanci. Nevím no, si s tím baronem
jako v pohodě, naštěstí jeden Češek byl ještě na topu, takže myslím, že by nám to možná i mohli nechat trošku. Jako já potřebuju to ADCčko tady předtím, než nám, já musím back zlatí, já musím back, on nám jinak tam jídlo nepůjde a já musím prostě toho Wukonga, jako Thresh je pořád na botu, chápete to? Prostě Thresh je na botu? Holy moly makaroni, já tomu nerozumím. Nemá ještě klona, že ne, já myslím, teďka už možná, jo? Dobrá, aspoň je tak, já tohle teda oddefuju trošku. Co se to děje na tom jdu? To ještě zlá, super. Bomba práce, bacha, zlatí 300, nebude žít hnedka. Trošku clown fiesta to je, že? Ale tady prostě chodí pušovat tudy Wukong, prostě... Těžký nezájem, no. Oni surrenduli, holy macaroni. Ale jako bylo to docela těsný, já jsem třeba ještě před 5 minutama. Startovala nová raketa Falcon, někam? Do vesmíru, nebo co to bylo? Huj. Holy macaroni. Napište mi do komentářů, jestli to máte stejně, nebo jestli jenom já mám nějaký zvláštní update dneska. Protože jsem asi ohluchl. A nejsem asi sám, protože to natáčím, takže stejný zvuk dej vám. Zvláštní. Velmi zvláštní. dobrý, no. Pecka. Ty jo, velký dymík jsme dali. No co? Co bychom chtěli od volíka? Já jsem furt zvyklý dávat dymík, kurňa. Nemůžeme chtít všechno. Dámy a pánové, doufám, že se vám tohle video líbilo. Uvidíme se zase příště. Doufám, že to bude co nejdřív. Nechci nic slibovat. Vím, že jsem teďka úplně vyžvástaný a vyžvatlanej, takže nevím, nebude to úplně jednoduchý, ale snad co nejdřív se zase uvidíme. Nicméně dámy a pánové, mějte se, zase příště, čau.